Tak dobrý večer, vážení přátelé, vážení investoři, vážení kolegové. Já tady trošku ještě vylepšuju tu techniku, abych tady neměl nějaký zpětný zvuky. Vítám všechny, kteří chcete věnovat a věnujete svůj čas, svůj drahocenný čas naší technologii, informacím ze světa strunné technologie. Jsem moc rád, že vás to zajímá, jsem moc rád, že věnujete čas a energii tomu, co se děje. A musím říct, že v tomhle úžasném období já jsem prostě nadšený a o tom dneska budeme mluvit. Budeme mluvit o tom, co nás čeká, co se děje v současné době. Budeme mluvit i o tom, jaký je výhled například na ukončení 14. etapy, co to vůbec znamená, ukončení 14. etapy pro nás, pro všechny. A budeme mluvit o dalších věcech. Samozřejmě nezapomenu zmínit vstup na finanční trh a probíhající proces vstupu na dopravní trh. Takže to všechno nás čeká. Já jsem se chtěl hlavně u téhle příležitosti věnovat, protože nevím, jak bude čas pro tom třeba v budoucnu. Budeme školit nové věci, změny v kabinetu, další změny v kabinetu. Takže jsem se chtěl trošičku věnovat i krátce historii, jak jsme se k tomu dostali, k tomu úspěchům, které dneska zaznamenáváme. A máme toho dneska hodně, takže pojďme do toho. Já se ještě podívám do chatu. Ano, díky z Berlína, Láďa Loko. Tak taky zdravím. Vidím, že i na cestách se věnujete. Takže jsem moc rád. Pojďme tedy na to. Já ještě teda to tak víceméně jsem pochopil, že mě slyšíte i v Berlíně. Pochopil jsem, že mě i vidíte, ale stejně je tam pro jistotu tady ten nějaký pluska nebo něco, že je všechno v pořádku. Já ještě tam hodím takhle prezentaci. Dejte mi, že je všechno v pořádku, to znamená zvuk, obraz i prezentace. Výborně, takže i v Berlíně to v pořádku. Nazdárek, Helenka píše, OK. Dobře, super. Tak pojďme do toho. A půl je hotovo, jak řekl klasik. No, já se jmenuji Milan Trčka, většinou mě znáte. Jsem v projektu, nebo respektive v projektu a už trošku se mi ekluje, nebo prostě trošku se zarazím vždycky před tím, když neřeknu projekt, protože to je velmi nevýstižný výraz. Když použiju slovo pana Anatolie Mického, tak vytváříme nový dopravní obor, takže ne projekt, jeden projekt, ale opravdu nový dopravní obor. Takže v novém dopravním oboru jsem od září 2016, od září 2018 jsem regionální kurátor Skyway Capital pro Českou republiku, Skyward Community, pardon, a u Donara, protože 2018 to byl ještě Skyway Capital, tak se omlouvám, ale dneska už to samozřejmě je společnost Skyward Community díky rebrandingu. Už i to, že proběhl rebranding, už to nám naznačovalo v minulém roce, že prostě se blížíme do cílové rovinky. A ty všechny další události, které dneska popíšu nebo zopakuji, případně tak tomu nasvědčují. No a od února 2019 Top Expert. Takže to ostatní si určitě přečtete, nebo ofotíte, nebo opíšete. Jsem moc rád, když máte na mě spojení a když se mnou komunikujete, když vidím, že prostě ten zájem je a že se něco děje v České republice, že to nejsem jenom já,
kdo jakoby na vás hovoří, jsem moc rád, když přijde zpětná vazba a když vím, že je všechno v pořádku a že ten zájem je. Já vidím, že se tam množí něco v chatu, ale já se vždycky takhle musím podívat. Ano, od dubna, Láďa, od dubna 2016, výborně, já vím, ono, já musím sebekriticky říct, že nepatřím k nejstarším a jsem moc rád, že třeba Láďa je tady díl, mohl bych jmenovat další, kteří jsou tady díl, není jich moc, ale nejsem úplně nejstarší člen společnosti, nebo myslím služebně, o to lépe se mě hovoří, protože věkově je tomu trošku jinak možná, ale pojďme do toho, jak jsem říkal. Tak já jsem vám dal čas, abyste se zatím ofotili, obsali, abyste mohli i co se týče například Facebooku, abyste mohli sdílet, abyste mohli prostě posílat dál, protože to je obrovský, já jsem zjistil, že to je obrovský, obrovský nástroj. Dneska to prostě nemá konkurenci. Dneska já se pamatuju, že když jsem podnikal ještě daleko, daleko před Skyway, třeba před 20 lety, že největší váhu měla reklama třeba v televizi nebo v rádiu. Já jsem zadával ty reklamy, to dostal obrovské peníze, ale dneska vládne světu Facebook a jakmile se začnou šířit zprávy o Skyway, jakmile to vejde do podvědomí, ale nejenom v České republice, ale samozřejmě všude ve světě, ono se to prolíná, víte, že ten Facebook, že dneska, no vidíte, Láďa je v Berlíně, prostě my jsme kosmopolitní většinou, nemyslím každého z nás, ale prostě řada z nás. Takže se to prolíná a prostě tak, jak to půjde přes ten Facebook do světa, i ty novinky, prostě to celé dění, tak samozřejmě to nám pomůže nám všem jednak při financování, jednak při propagaci projektu a tak dále, a tak dále. Takže využívejte Facebook, lajkujte Facebook, sdílejte Facebook, sdílejte novinky na Facebooku. Takže všechno v pořádku, jak vidím, pojďme dál. Takže slíbil jsem něco z historie. Vidíte, že Anatolij Junický, tady vidíte krásnou fotku, dneska mu je 70 roku, je to pár dní, co oslavil narozeniny. Je to člověk, který celý život věnoval řekněme, strunným technologiím nebo myšlenkám, jak ozdravit planetu, protože to nejsou jenom strunné technologie, já o tom za chviličku budu mluvit. Zatím jste si přečetli určitě, kdo to je, Anatolij Junický, inženýr, vynálezce, konstruktér, vědec světového významu, řádný člen Ruské akademie přírodních věd a také Ruské akademie věd a umění, doktor filozofie a tady bychom mohli jmenovat dál a dál, protože to samozřejmě profesor a tak dále, to samozřejmě nevystihuje úplně to všechno, co například, že má více jak 10 vyšších vzdělání a tak dále, kolik má nás monografií, kolik publikací, myslím, že se dobře pamatuju, přes 200 vědeckých prací a tak dále. Takže pojďme dál. Takže od roku 1977 pracoval jako vedoucí inženýr v Běloruském silničním stavebním trustu. Tam v podstatě získal první zkušenosti s dopravou, ale víceméně to, čím začal na vědeckém poli, tak to byl všeplanetární dopravní prostředek. To znamená bezraketový výzkum, nebo ne výzkum, ale bezraketové přenesení průmyslu do kosmu. Takže takhle to začalo 1977, kdy začal vědecky pracovat a o 10 let později začal tvořit strunné technologie, které se od roku 2014
Ono to tady je špatně napsané, není to, no dobře, mohlo by to tak být, je to název, řekněme, technologie, ale ani jedna ze společností, ze skupiny společností se jmenuje Skyway. A to znamená, ani tak by se to nemělo používat. Takže pojďme dál. V roce 1988 zorganizoval první vědecko-praktickou konferenci o problematice neraketového průzkumu vesmíru. No a tady vidíte první, ještě ne sponzory, ale první sympatizanty, první celebrity, řekněme to takhle, kteří ho podporovali. Vidíte, ale to je Karpova, vidíte Světlanu Savickou, sovětskou kosmonautku, a vidíte tady první grant 150 tisíc rublů, který odpovídal zhruba 200 tisícům dolarů, který dostal pan Unický na výzkum díky své první konferenci. No a tohle to už je budova, kterou dostal přidělenou. Bylo to v době, kdy probíhala perestrojka a tehdy v Sovětském svazu povolili vznik družstev a pan Anatolij Junický na realizaci vlastních vynálezů vydělal svůj první milion dolarů. To byl rok 89. Tady bohužel to ale i v této budově skončilo, protože se to nelíbilo tehdy samozřejmě strana a vláda, přestože perestrojka probíhala, tak samozřejmě ti lidé tam prostě zůstávali ještě dlouho, dlouho a pomocí KGB v podstatě pana Unického zastavili v jeho aktivitách. Z mnoha důvodů, já jsem to popisoval celý tenhle ten vývoj, jsem popisoval v jednom webináři, dneska se s tím nechci zdržovat. Možná pokud máte zájem, tak bych vám ho poslal. Tam to je podrobně popsané, všechny ty kroky, jak to probíhalo. Víceméně tady už, jak jsem říkal, začala se tvořit strunná doprava. Tady ještě jsem si z toho vyndal, že právě tam byla vydána možná jedna z prvních publikovaných prací o otevření kryptoměny elektronických peněz. Byl to rok 1989. Takže já se tady trošičku zastavím, ještě doplním, kdo vlastně pan Unický je. Tak samozřejmě víme, že je vědec, je to vynálezce. Na tom předešlém snímku jste mohli zavnímat, že je to velmi úspěšný vynálezce, protože vlastními vynálezy, znovu opakuju, vydělat milion dolarů za velmi krátkou dobu, to je prostě obrovský úspěch, kor v té době, v té perestrojce a tak dále, kdy z větší části rozhodovali prostě, řekněme, politické autority v té době, kde prostě nebylo svobodné podnikání, což taky ve výsledku hovoří i o tom, že to tady v tom domě, jak to začalo, tak to zase skončilo, protože jakmile začne někdo vyčnívat, jakmile začne někdo být úspěšný, jakmile začne někdo vydělávat, samozřejmě, že to byl jenom zlomek toho, co přinesl hospodářství Ruské federace, to, co vydělal, ale přesto prostě někdo, samozřejmě, že tady jména nepadaly a nepadnou. Nebyl to určitě jeden člověk, který se zasloužil o to, aby pan Unický o to přišel, o to, co vybudoval a tak dále. Takže to byl vlastně jeho první neúspěch. A pak následovali další neúspěchy, tak jak hledal peníze, když mu nedovolili, aby si je sám vydělal, tak prostě docházelo k dalším nepříjemnostem. Pardon, tady to jsem zapomněl jmenovat, pan Uzlov, který se jevil jako strategický partner, nicméně nedal ani dolar. Aleksandr Kapitonov, teď to rychle přejedu tady, to bylo to samé,
Mimochodem s Alexandrem Kapitonovem to byly tři epizody. V jedné z nich šlo panu Janickému o život, doslova o život. Velmi, velmi elegantně, velmi elegantně a moudře zachránil sebe a svoji rodinu. Znovu pokud, že to jsem popisoval v tom webináři, ve kterém jsem prostě se tomuhle věnoval. Takže i to hovoří o jeho moudrosti a o jeho odvaze a o jeho zapálení pro věc. No, další investor nebo strategický investor, pan Polonský, tady je Dmitrij Terechin, Viktor Uzlov, všechno stejné, až přišly granty OSN, první granty OSN, tady se trošku rozmách, nakonec Dmitrij Terechin přes to, co zkoušel, tak nakonec opravdu zainvestoval, myslím, že to byly 2 miliony dolarů. No a potom přišel Alexandr Lebeď, první, řekněme, strategický partner, který opravdu mu nešlo o to, aby pana Junického podvedl, aby se snažil získat, jako ti všichni před ním, aby se snažil získat jeho duševní vlastnictví, nebo respektive jeho projekty, jeho patenty. On se zasloužil o to, že se vystavil první, co týče financí samozřejmě, že se vystavil první polygon v Ozerech, poblíž Moskvy. Tady je ta zmínka o tom, že bohužel zahynul ve vrtulníku, takže bohužel se v tom nemohl pokračovat. No potom přišla, nebo ne přišla, ale jeho manželka Nadežda prodala několik hotelů, několik svých hotelů na Krymu, který respektive těmito prodeji získala investice pro Anatolij Junický a pro další rozvoj našich projektů. Takže se pokračovalo dál, bylo to přes milion dolarů. No pak přišel Chabarovsk, to byl obrovský nadějný, vidíte, že OSN chtěla investovat 5 milionů dolarů. Bohužel došlo k sérii událostí, které nemůžeme dávat za vinu jednomu člověku, ale bylo to hlavně Moskevská dopravní univerzita, respektive někdo, kdo tam, ale byla to skupina lidí, kteří prostě se snažili tohleto, ale úspěšně se snažili tohleto zastavit. Byl to zapojen Lebeděv, ale ne negativně, ale pozitivně. On, kdyby to dopadlo v Chabarovsku, ale ono to dopadlo, ono už investoři zaplatili půl milionu dolarů a práce byly provedeny. To prostě se zastavilo už při realizaci, při úspěšné realizaci. Takže on by investoval dál, pomohl by investovat prostě dalších 5 milionů dolarů, nicméně, jak jsem říkal, se nepodařilo. Ale opravdu tady nemůžu to všechno rozpitvávat do detailu. No a to všechno, víte, že to bylo šestkrát do téhle chvíle pan Janický byl na dně a vstával prostě z popela znovu a znovu. Já teďka říkám, myslím, šestkrát, on to bylo celkem sedmkrát, ale k tomu, k té Litvě jsem se ještě nedostal. Takže to všechno vede k tomu,
vedlo k tomu, nebo v tuhle chvíli to vedlo k tomu, že svoji 50letou práci rozdělili mezi investory. A to je to, co, čemu říkáme dneska crowdfunding, a to je to, co s velkou pravděpodobností to byl obrovský chytrý, moudrý nápad od pana Anatolia Junického, protože spolehat na jednoho, dva, tři strategické investory prostě bylo velmi, bo jak zjistil, jak z těch minimálně šesti zkušeností nebo pěti zkušeností, protože generál Lebeď ten se ho nesnažil ovládnout, naopak, ale bohužel tam došlo k té havárii. Takže z těchto zkušeností zjistil, že nejlépe je zapojit do toho drobné investory a prostě zapojit do toho lidi, kteří tu stranou technologii prostě potřebují, kteří ne tedy business authority nebo business elitu, ale drobné investory. A jak víme všichni, tak to se podařilo, aspoň v souvislosti s financováním. To se rozvíjelo. Tady vidíte takový malý graf, jak to probíhá. To znamená, investor investuje přes vlastníka crowdfundingové platformy, což je pan Anatolij Junický. Nicméně představuje ta organizace, která tohle má na starosti, se jmenuje Skyward Community. No, přesto my investujeme do GTE. Pan Junický uvolňuje přes GTE a přes do RS, do Eurasian Ray Skyward Holding akcie, nebo respektive podíly, které my nakupujeme. Takže jen tak velmi zhruba. Já si musím trošku hlídat čas. Ano. Tady bych chtěl říct, nebo to jsou slova pana Anatolia Junického, ne já, ale chtěl bych zopakovat jeho slova, že prostě on si zažil, přesto to nikdy nevzdal, přesto jde stále dopředu. A jak jste si už přečetli, já to přečtu sám, ale samotný příběh mého života říká, že je třeba vždy jít dopředu. Je jedno, jestli ti rozumějí nebo nerozumějí, jestli ti pomáhají nebo naopak překážejí. Někdy je lepší, když ti překážejí a nepomáhají, protože pak se můžeš rozvíjet rychleji, protože musíš překonat obtíže a problémy. Tak to je člověk, takhle smýšlí člověk, který mě samotného přesvědčil právě v září 2016, že tomuhle projektu, tomuhle oboru budu věnovat další část svého života. To znamená, na 100% z tomu budu věnovat. Víte, že jsem to říkal několikrát, mockrát jsem to říkal, že mi trvalo půl roku, než jsem se zbavil předešlých aktivit, když jsem rozprodal, že jsem působil jako developer, takže jsem měl 32 bytů v té době, než jsem to všechno, prostě než jsem se toho zbavil a někdy v únoru 2017 jsem pokračoval už ve své práci pro Skyward Community, nebo respektive v tu dobu pro Skyway na 100%, to znamená jenom moje práce byla jenom o Skyway. No, pak přišel duben 2015, já jsem tady umyslně vynechal Litvu, protože ten příběh znáte a asi bych moc zdržoval, protože dneska se chci dostat hlavně k tomu, co nás nejvíc zajímá. Takže od dubna 2015 pan Anatolij Junický buduje zkušební polygon v Marina Gorce a to už je posedmé, kdy on prostě stál mezi bodláky tady na tom tankovém polygonu, prostě kontaminovaná půda, kde ještě před posledním ekofestem, myslím před tím ekofestem, který jsme se fyzicky zúčastnili, tak těsně předtím, myslím, že měsíc a půl předtím našli nevybuchlou munici, zatím teda poslední, takže ono to bylo kontaminované prostě nejenom olejem, nejenom naftou, nejenom
prostě nečistými látkami, ale samozřejmě výbušniny, tak jak se naznačil. Takže tam on stál sám, bez investorů. Víte, že v Litvě mu zabavili všechno, to znamená i investiční prostředky, nebo prostředky investorů. Takže sám, bez důvěry investorů, bez důvěry spolupracovníků, prostě sám se rozhodoval, jestli posedme znovu zahájí práci, nebo jestli bude pokračovat v tom, co v čem pracoval vlastně celý život. No víte, že se rozhodl velmi správně, velmi hrdinsky, velmi moudře a řekněme od té doby, já vůbec nechci říct, že od té doby se daří, protože víte, že se nedaří tak úplně, ale víceméně to, co se nedařilo, jako třeba, že jsme nedostali, nebo pan Unický nedostal v tomto zkušebním poligonu, nedostal to slíbené rozšíření pozemku na 25 km kvůli vysoké rychlostní trati, tak díky tomu jsme dneska v Emirátech. Takže to byl jakoby úspěch, který zapříčinil úspěch. Jo, a takhle bych mohl mluvit dál, možná i ta Litva byl neúspěch, který vedl k úspěchu. A tady vidíme i, musím říct, že prostě celý vesmír fandí panu Unickému, fandí nám všem a fandí něčemu, co prostě ozdraví planetu. No a další významný datum 29.11.2016, na to jsme všichni čekali, až se něco pohne, až se to rozjede, jestli to do té doby jsme jen věřili. My jsme to viděli poprvé na Inotransu v září 2016, nicméně to tam stálo, že to se nehybalo, ale tady už se nám to poprvé rozjelo 19.11.2016, to je datum, které vešlo do dějin a bude se učit ve školách, aspoň na těch dopravních školách, dopravních univerzitách. Dneska už je tam 6 tratí, víte, že se budují další, buduje se 7. trať a bude se budovat i 8., protože ve finále administrativa pana prezidenta Lukašenka řekněme přiklepla ten pozemek, ten 25 km pozemek, takže se bude stavět jak v Abu Dhabi, tak v Marina Gorce. Já řeknu proč. A řeknu, proč se vždycky staví i v Marina Gorce, i v Šarže. Například těžká nákladní trať, ale není to jenom nákladní, ale řekněme těžká trať, která má nosnost 55 tun. To jsou ty oblouky, které tady vidíte. Tak ta se staví jak v Marina Gorce, tak v Šarže. Proto, aby se z výroby vyzkoušelo, v Marina Gorce, to je necelých 60 km od Minsku, od výroby, aby se vyzkoušelo. Víte co, my tvoříme něco úplně nového, to není nový typ automobilu, který prostě jezdí na pneumatikách, které všichni známe, jezdí s brzdovým systémem, který všichni známe, jezdí s motorem, který všichni známe, ne, tohle je úplně něco nového, prostě to přijde, to je z hlavy pana Janického přes projekční kanceláře, prostě se to zrealizuje ve výrobním procesu a je potřeba to odzkoušet, než se to pošle do Emirátu. Takže asi takhle, už jsem taky několikrát popisoval, nechci se tady zdržovat. Tohle už je zkušební poligon, jak jsem říkal, Marina Gorce. Tady si musím schodit, tady ukážu kurzorem, tady už se buduje nová trasa, která už je víceméně vybudovaná. Pardon, až tady, takhle. Takhle. Mezi tou vysutou tratí s rozpětím 400 metrů, 200, 400 a 200 metrů a mezi ovocným sadem. Tady se buduje
nová trať, která má, kde jsou podpěry s rozpětím 288 metrů. Je to ten samý případ, jak jsem to popisoval prvé. Je to další trať, která se staví jak v Marinagorce, tak v Šarže. V Šarži se staví 2,5 kilometrová trať, kde se bude demonstrovat včetně rychlosti 150 kilometrové, což tady v Marinagorce nejde, protože tady ta trať je necelý kilometr dlouhá, tam prostě ta rychlost vyvinout nejde. Víte, že jsme tam vyvinuli, konstruktéři tam vyvinuli rychlost necelých 100 kilometrů. No, takže co tam máme dál? Ještě jednou z ptačí perspektivy Marinagorka. No a tady už je ta trať, jak jsem o ní mluvil. To už jsou staré snímky. Mluvíme o historii, takže 15.12.2017 byly vystaveny první certifikáty, další významný datum, včetně certifikátu TÜV Thüringen. To je certifikát, který otvírá, který se týká kvality a který otvírá dveře na všechny trhy. No a tady už vidíme, že máme v té době 11 dopravních modulů, dneska už jich máme 14 až 17 až 16, pardon. Oni to jsou samozřejmě dopravní moduly, tak jak je tady vidíte, třeba Unicar je Unicar, ale když napočítáme, když tomu přičteme trojsekční Unicar, nebo trojsekční Unibus, dvousekční Unibus, tak těch modulů je víc než 11, tady ještě jednou, takže za necelých 5 let provozu máme takovéhle víceméně certifikované dopravní moduly. No a jak to pokračovalo dál, 26.10.2019 se rozjel Unicar v Emirátu Šarže. Velmi významná událost, taky tady vidíte, že se zúčastnil vládce Emirátu Šarže ve slavnostní události, no a tady ještě několik snímků, tak jak ta trať probíhá. Tady vidíte celý zkušební polygon, ta 400-metrová trať, která je hotová a dneska už prostě já vždycky hledám výraz, jak neříct, že se provádějí zkoušky s lidmi, ale prostě dneska už tato trať přepravuje osoby. No potom je tady ta těžká náklad, nebo těžká trať, 55 tun nosnost, ta je víceméně vybudována také. V květnu bude hotová, v květnu se tam zavěsí první unikont. Přičemž dneska už se provádí zkoušky v Marinagorce s Unikonty. No a tady z kraje je ta trať s rozpětím 288 metrů mezi sloupy, která tady tou kotevní stanicí končit nebude, protože bude pokračovat dál do přístavního města Fujairi, což je přes 100 kilometrů a to už bude komerční trať. Takže to je vlastně to, k čemu jsem se chtěl dostat. To jsou ty události, na které jsme všichni čekali. Jako upřímně řečeno, my nečekáme, nebo chtěl bych zopakovat, že nečekáme na to, kdy skončí 15. nebo 14. etapa, ale budu o tom taky mluvit samozřejmě. Je to velmi významná událost a proč je významná, řeknu. Ale všichni čekáme na to, kdy se začnou budovat komerční projekty. A tady musím říct, proto jsem se trošku věnoval historii, už tady musím říct, že do 2,5 měsíců, teď už to je možná už jenom do 2 měsíců, ale zůstaňme u toho 2,5 měsíce, se bude podepisovat více smluv pro více adresných projektů. Už jsem o tom mluvil několikrát v minulých webinářích, už jsem to i dokladoval, už jsem i mluvil o tom, že se tam už Unicont zkoušel, respektive replika, prostě vládci
Emirátů Dubaj i Šarže chtěli vidět, jak to bude fungovat, že nás tato zkouška unikontová zkouška stála skoro $1 000 000, a to všechno jenom proto, aby oni měli jistotu před podpisem, aby mohli urychlit svoje vlastní podpisy, protože ty první komerční trhy jsou velmi, mají velmi, velmi velký strategický význam, tak jak jsem to popisoval v minulých webinářích. No, tady vidíte třeba další komerční projekt, který povede vedle metra v Dubaji. Tady máte zhruba, jsou tady jenom hlavní výhody. Víte, že například ve sbírce materiálu OSN, kde se píše o našem programu, že tam to je na celou stránku A4, popsané výhody naší dopravní technologie, a je to popsané prostě autory z OSN, nejsou to naše texty. Takže ale tady jsem udělal takový, nebo soustředil obrázky na porovnání. Vidíte, to, co má v ruce pan Zarecký, tak to, co drží v ruce, tak to vlastně představuje tenhle ten betonový monument, to je ten nejmodernější dopravní cesty světa, nebo jedné z nejmodernějších dopravních cest světa, což je metro, což je autonomní metro v Dubaji. Tak jenom když to porovnáte, tak nemusíme dále mluvit. Pod tím vidíte vlastně přesně to, co to naši 400 metrovou trať. Ono to je záběr z Mariny Gorky, ale tak, aby byla vidět ta strana kolejnice, tak prostě to samé je v Šarže, ale je to úplně jedno, kde to je. Je to reálný snímek a zase porovnejte si tyhle dvě strany kolejnice s tímhle monumentem. Takže při stejné přepravní kapacitě, při vyšší rychlosti, při nesnatelně vyšším pohodlí a tak dále, tak dále. Prostě čekáme na to, až se začne stavět. A co? Teď už nechám na vás, to už nechám bez odpovědi na tu otázku. Nechám to jako řečnickou otázku, co myslíte, že se bude dít po celém světě, až se začne opravdu fyzicky realizovat. Zatím projektujeme, vykupujeme pozemky a tak dále, prostě připravuje se stavební povolení, něco jako stavební povolení. Je to liniová stavba, není to jednoduché, ale těch staveb, jak jsem říkal, a jak i pan Junický, možná ještě to tam bude, sám říká, je víc. A tady už ty další projekty, o kterých jsem řekl, jsou v různých fázích připravenosti. Bohužel zatím vzdělal podrobnosti se není výhodné, roste zájem zákazníků a začíná to růst exponenciálně. Teď už to začíná růst exponenciálně, ale jakmile se rozjede první nebo začne stavět fyzicky, začne stavět první adresní projekty nebo první komerční projekty, tak ta exponenciála se bude zvedat a zvedat víc a víc. No, neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. Takže to je velmi silná věta, chtěl jsem ji sem dát. Tady vidíte, já tady mám Expo 2020, čerstvější snímek nemám, nicméně připravuje se Expo 2021 se stejným termínem, to znamená zahájení říjen 2021. To Expo je zhruba 5-6 měsíční. Trvání bude mít, uvidíme, jak se to všechno podaří, uvidíme, co na to karantény, co na to situace, kterou prostě prožíváme, prostě uvidíme. To by bylo velmi významné
já jsem chtěl říct nakopnutí, no už jsem to řekl, prostě pro další rozvoj Skyway. Protože i na tom loňském metru Expo se měli podepisovat kontrakty za zhruba 50 miliard dolarů. No, takže, ale dneska jsme o rok dál, dneska jsme předvedli a předvedeme například Unicont. Do té doby už bude předveden, víte, že bude se dokončovat, už jsem to o tom mluvil, bude se dokončovat, tady bude dokončena v květnu. Takže to všechno v podstatě by mělo znásobit aktivity, které se budou odehrávat na Expo 2021, pokud k němu dojde. No a tady vidíte stávající zájem, tam, kde se plánují projekty, to je starý snímek, nechci to tady u toho se moc zdržovat, jenom v Indii máme potenciál 4,5 milionu kilometrů. No, tady vidíte, kolik nás v České republice stojí doprava ročně. Já už jsem několikrát ten obrázek používal k tomu, abych vysvětlil, že u dopravních cest Skyway se počítá návratnost 3 až 5 let. Protože v jiné dopravě prostě návratnost neexistuje, naopak se ty investice prohlubují. Víte, že každých 20 let, každých 15 až 20 let se investice do dopravních cest zopakují. Jo, vidíte to na D1, tam se to zanedbalo, tam se to posunulo, ne za 20 let, ale posunulo se to ještě trošku dál a dneska už tam probíhá, nevím, kolika letá generální rekonstrukce a nemá to konce. Takže to jsou další, já nevím, České dráhy. Víte, že to je bezedná studnice na investiční studnice. No a takže a to všechno, když prostě přijdu dopravní cesty, které jsou samofinancovatelné, tak co to znamená, to už nechám na vás, na to, abyste si to domysleli sami, protože jednak už jsem to několikrát vysvětloval a jednak nemáme tolik času, tak pojďme dál. Ale možná ještě řeknu jednu věc. 70 miliard ročně to je 200 milionů denně. Takže si představte, že stát ušetří 200 milionů denně. Já mluvím o českém státě, ale co to představuje pro celý svět, pro jednotlivé další země, třeba pro Indii, nebo já nevím, Jižní Ameriku, tam, kde těch prostředků není tolik. Co to znamená třeba k tomu, aby jsme vytěžili třeba železnou rudu nebo litium, nebo prostě z míst, které jsou zatím nedostupné, které stávající dopravní cesty prostě nejsou schopné dopravně obsloužit. To by bylo prostě další téma těch projektů. Jenom těchto projektů je velká řada. Já jsem hodně mluvil jeden čas o Bolívii, kde právě existuje projekt nebo dopravní spojení do nalezisku železné rudy, nebo už to nebudu radši rozvíjet dál, kde pokud se tam zprovozní dopravní cesta, pokud se tam začne těžit, nebo až se tam začne těžit, ne pokud, ale až se tam začne těžit, tak se zdvojnásobí HDP Bolívie, prostě celé země, zdvojnásobí jednou trasou. Takže zkuste si to promítnout na celou planetu, co to udělá s celou planetou, pokud nemluvím samozřejmě o ekologii, protože to je to hlavní. Tady jsem chci připomenout jenom, ale nechci se u toho dlouho zdržovat. My jsme pořád ve startupu, nicméně nám to dolů, abych tam mohl dát kurzor, pokud už jsme někde tady. Víte, že jsme ve 14. etapě a možná už tady řeknu, 14. etapa s největší pravděpodobností, s drtivou pravděpodobností skončí letos a s velkou pravděpodobností bude končit, řekněme, do několika měsíců. Pan Anatolij Junický, teď to
řeknu prostě jeho slovy, se vyjádřil v tom smyslu, že jakmile přijde první záloha, nebo začnou chodit první zálohy na komerční projekty, tak ukončí 14. etapu. A jak už jsem řekl, prostě chybí nám několik málo měsíců, opakuju několik málo měsíců, já jsem to i řekl, k tomu, aby ty zálohy přišly. No, takže to je, co se týče diskontu, ano, my jsme si představili, že jestliže dneska máme diskont třeba u tisícového investice 1:33, který se dá znásobit, budu to mluvit na konci, tak samozřejmě ten tady nebude stále, nebude tady dlouho, ale bude ubývat, protože tak, jak budou přibývat investice, tak, jak budou přibývat, řekněme, tržby, když si to můžu takhle nazvat, z prvních adresních projektů, ale nedokončil jsem tu první, je to tak, jak budou přibývat investice třeba přes SVG tokeny, tak se nám bude urychlovat prostě ukončení startupové fáze. No. Tady jsem si dal takový příklad Amazon, vidíte 1568 násobek za 10 let u Amazonu. Nicméně, tohle je důležitý obrázek, aby jsme pochopili, aby jsme zavnímali skutečnost, že tohle je z bílé knihy, z white paperu, to je, řekněme, náš plán. My tady máme, tady ta červená čára svislá, silná, nám ukazuje STO, to znamená nabídka žetonu, otevřená nabídka žetonu, to znamená vstup na finanční trh. To je to velmi důležité datum a víme, že nejpozději v půlce letošního roku k tomu dojde. Zatím probíhá otevřený prodej, víte, že můžeme nakupovat. V podstatě my ještě můžeme nakupovat v rámci předprodeje, pro pre-sellingu, to znamená se slevou. Dneska ale už probíhá i otevřený prodej, můžeme nakupovat prostě nejenom investoři, nejenom my, ale můžeme nakupovat prostě kdokoliv. Ale není to ještě public, není to ještě pro veřejnost, není to ještě security token offering. To je ta otevřená nabídka, kdy, jak vidíte, podle té modré čáry, a když se podíváte vlevo, $1, tak tam by se to mělo potkat, ta tržní cena. A jak to půjde dál, to vidíte sami. Tohle to je znovu opakuju graf z white paperu. To znamená tak jak se plánuje prodej nebo nabídka SVG tokenu. No, já se tady zmíním o Inotransu investice, teď nevím, jak jsem se použil kurz, protože to je hodně starý snímek 2020. Takže 115 000 korun, 5 000 dolarů, ale já tady nezůstanu, sleva 47, já tady nezůstanu, já jdu dál, já to mám tady. Jo, jasně, tam to dokonce byl opravdu starý snímek. Takže tady vidíte tabulku, kde mám tady i start, balíček za $250, to je ten nejmenší balíček. Pokud použijeme kurz 1:23, tak je to 5750 korun, diskont 1:23. No a když budeme pokračovat tisícovou investicí, tak jsem si tady vybral Inotrans, $1000, 23 000 korun, počet podílů 33 000. A tak dále, když se podíváme v rámci Inotransu na 5000 investici, tak tady už se dostaneme na diskont 1:42.
No a když se podíváme na 10 000 investici, tak je to za 230 000 korun a diskont 1:44,7. Když si teďka uvědomíme, já o tom budu mluvit na konci, dívám se na hodinky, ano, snad tam to jde. Když si uvědomíme, že máme teďka v rukách úžasnou pobídku, úžasnou motivační akci, která mně se velmi líbí a začíná se velmi, velmi prakticky projevovat, takže rostou investice. Hnedka ji vysvětlím, ale tady už budu mluvit o tom, že u Inotransu je to bohužel jenom první. Takhle. Vy můžete využít kuponu k tomu, abyste si zdvojnásobili počet nakoupených podílů. Můžete je buď to využít sami pro sebe, anebo ji darovat do své první linie. To znamená, že například Inotrans při první tisícovce, pokud budete investovat jeden měsíc tisícovku, druhý měsíc další tisícovku, celkem 2000, tady už vám vychází diskont 1:35, jak vidíte, už dostanete počet podílů 71. A pokud to takhle rozložíte po měsících, tak se to vždycky dá znásobit. To znamená, když se podíváme na další tabulku, tak tady už máme ten násobek a nominální hodnota u první tisícovky je 1,5 milionu. Pokud to znásobíme ze 33 na 66 tisíc podílů díky kuponům, které znovu pokud vysvětlím za chvilku. Ale většinou už to známe. Tady máme. Aha, tady máme chybu, koukám. Ne. Tady je chyba, ale pokud bereme v úvahu 3 tisíce dolarů, tak tady už je to 5 milionů korun nominální hodnota. Mluvám se o tu chybu u těch 2000. Opravím. U 5000 investice už je to 9 milionů 750, skoro 10 milionů nominální hodnota. A za 230 tisíc, pokud si nakoupíte 10 tisíc, pokud prostě uděláte 10 000 investici, ale znova říkám postupně, jo, po měsíci, tak abyste využili kupony, tak získáte 20 milionů v rámci 20 milionů, no takhle, za 230 tisíc investici nakoupíte podíly v hodnotě 20 milionů korun. Tak co tomu říkáte? A to je to, co, teď jsem se trošku naladil situaci na to, o čem budu chtít mluvit dál. Jo, tady jsem si ještě dal, ještě narychlo, chvilku před osmou, jsem se tady vytahal ty poslední zprávy ze světového tisku. Vidíte, co toho je? Já nevím, že tady něco vytáhnu. Vozidla Skypod pomáhají utvářet budoucnost v Dubaji. Dopravní systém budoucnosti představený v Bělorusku. Já to tady mám proto, že ještě nedávno, jak jsem tam prostě, jak jsme si povídali o té minulosti, tak se sice psalo v novinách o Skyway, ale bylo to v drtivé většině, prostě byly to negativní zprávy. A byly to nepříjemné zprávy, byly to pomluvy, lži a tak dále. A tady vidíte, že dneska v seriózních denících, světovém tisku, světových médiích a už se začíná psát, už prostě se bere Skyway, nebo dopravní cesty Skyway, nebo dopravní technologie, strunná technologie se bere velmi, velmi vážně. Já si myslím, že tady to je úžasný přerod. Ale mám to tady taky proto, abych si sám sobě připomněl, abych nám nezapomněl říct, že
Tak, jak jsem popsal, vstup na finanční trh, který se odehraje nejpozději v půlce letošního roku, pokud ta snaha je to urychlit, pokud to nebude dřív, tak dojde k velmi ambiciozní marketingové kampani, k velmi výrazné marketingové kampani, kterou pro nás bude dělat nezávislá společnost. Samozřejmě to jméno zatím neprozradím, ani ho nevím. Ale takže to nás čeká, to nás nemine. A v té době, jak jsem říkal, bude to podpora vstupu na finanční trh, podpora našich SVG tokenů. Bude to o tom, aby svět viděl, co to je SVG token, co tím získá, když nakoupí SVG token. Víte, že SVG tokeny, to je brána do Skyway. Jakmile máte SVG tokeny, tak můžete cokoliv, můžete nakupovat podíly, můžete nakupovat SVX tokeny, to už jsou tokeny, které mají nárok na dividendy, to už jsou kopie, digitální kopie akcí těch komerčních projektů. Takže ta reklamní kampaň bude podporovat vstup na finanční trh a to už je velký předěl. Víte, že zatím jsme o tom nemohli mluvit. Já jsem tam dával schválně, jsem tam dal ten příklad Chabarovska, kdy se proti tomu postavila dopravní univerzita Ruské federace. Víte, že v roce 2018 v prosinci se děkan té univerzity pan Unického omluvil. Pan Unický měl proslov na této univerzitě a představitelé dopravní univerzity změnili všechny a omluvili se a všechny textové zprávy směřovaly k tomu, aby napravili tu škodu, kterou předtím udělali. Víceméně ta škoda, ale prostě nebylo to tam tak úplně jednoduché. Spíš tam šlo o různé malé podvody s podpisy a tak dále. Takže nicméně to všechno máme za sebou, to všechno je za námi a dneska už jdeme s čistým štítem, proto proběhl rebranding, ale prostě jsme šli s čistým štítem, s novými názvy na trh, jak na dopravní trh, tak na finanční trh. Takže jsme tady, máme hotovo. Pokrok nezastavíš, ale můžeš být u toho. To je ten vzkaz. Já jsem dneska jenom tenhle týden, tam mám dvě nové investorky, abych byl úplně přesný, který jsem daroval své kupony. Víte, co jde o to, že dneska je prostě ten nejlepší moment, nebo to nejlepší období k tomu, aby jsme zvali další investory, protože tady už není o čem pochybovat. Tady, když se to správně vysvětlí, když se to doloží zprávami ze světového tisku, když se to doloží videem, různými videi a tak dále, prostě skutečnými, ne animačními videi, ale videi, které jsou skutečné, tak prostě každému investorovi je velmi, velmi jasno, každý investor má velmi jasno v tom, co se bude dít s právě nakoupenými podíly, které se nakoupí dneska ještě s diskontem. Takže pojďme už do té pobídky. Aha, tak máme minutu, ale my to stihneme, vy to znáte. Takže v první řadě, já jsem to popsal v minulém videu, v minulém webináři, já jsem ten webinář ještě posílal v archivu, tak si to když tak přehrajte. Tady jenom velmi rychle. Splátka se snižuje na 5 měsíců, z 10 měsíců na 5 měsíců. Zatím se to netýká nabídky Inotrans samozřejmě. Dítě, ten Inotrans v podstatě není splátkovaný, jo? Tam investujete. Do měsíce investujete další 1000 a neomezeně. Tam můžete investovat 12,
20 měsíců. Každý měsíc, když budete každý měsíc investovat $1,000, tak víceméně, pokud tam nebude nějaká změna a výjimka, tak budete moct uplatňovat i kupony, tak jak jsem to popsal před chvilkou. Takže Inotransu se to netýká a netýká se to investičního balíku dítě, student a rychlý start. Pojďme ale dál. Takže máte tři možnosti. Buď to dostanete kupony, teďka prosím vás, ještě takhle, dneska jsem posílal zprávu o tom, že se to prodlužuje do pátka, to znamená, mluvíme o dvou akcích. Tu první akci už víceméně nepopisuju, tu první akci znáte, máme každý dva kupony, které můžeme darovat. Ty kupony jsme dostali, dostali jsme je všichni a můžeme je darovat do své první linie. Máme každý investor má. Takže pokud máte pod celou druhou, třetí, čtvrtou linii, tak můžete vyzvat investory v první linii nebo v druhé linii, aby i oni darovali, prosím. Tady bych chtěl apelovat na vás, na všechny. Dejte to dolů do sítí. Dejte tu informaci dál. Víte, že teď jsem chtěl říct, drtivá většina investů, ale nechci, to nebudu říkat, to není pravda, ale velké procento investorů se prostě nezajímá a nechodí do kabinetu a tak dále, takže to nevědí, ale pokud jim to řeknete, pokud jim to vysvětlíte, tak oni do toho pozvou. Dneska, v téhle době, prostě bez rizika, do toho pozvou, já nevím, další členy své rodiny nebo příbuzná a tak dále, kolegy z práce. Takže dejte jim tu informaci. Dejte jim informaci o tom, že si můžou, nebo svým blízkým můžou znásobit nakoupené podíly. No, takže znova. A tohle, co teďka budu popisovat, to je akce, která bude probíhat od pátku. To znamená, až skončí, 30. skončí ta první akce, další akce bude navazovat a to už jsou, tam budeme dostávat kupony ne všichni plošně, ale za každou vlastní investici. Tady vidíte, že za investici od $200 dostaneme investiční kupon v podobě 1,5 násobku a od $1,000 už dostaneme investiční kupon s dvojnásobkem, jo, a tak dále. Za $5,000 dostaneme dva kupony, dvojnásobek a 1,5 násobek. Za 25 000 investici dostaneme 2 a 1,5 a tak, jak to tady vidíte, 50 000 investice 2. Za objem investicí ve struktuře první linie, své první linie, už je to tak, jak to tady vidíte, to znamená za 1,000 investici 1,5 násobek, za 3,000 investici v součtu z první linie dvojnásobek a tak dále. Nebudu to tady všechno číst, vidíte to sami, čas nám kvapí. Takže ta akce nekončí pátkem. V pátek, aby jsme měli čas na to, já jsem posílal dneska do sítí, tak to nebudu opakovat. Prostě jsou problémy s platební bránou, s PayPal, proto se to prodloužilo. Tak aby jsme to stihli darovat, naše kupony, tak do pátka platí naše kupony, které jsme všichni dostali, a od pátka budou platit kupony, které dostaneme, které budeme dostávat za vlastní investici a za objem investicí ve své struktuře v první linii. Tak. No, takže znovu pokud jsou tři možnosti, dostanete za vlastní investici, za objem investicí struktury z první linie, no a jako dárek můžete dostat od svého upline nebo sponzora, který je nade mnou, tak můžu dostat od něho kupon za to, že on si investoval, nebo za to, že jeho první linie investovala, tak on mi může ten kupon darovat. Takže prostě je to opravdu velmi, velmi motivační akce a v podstatě
podstatě všechny investice, znovu opakuju, všechny investice se dají zdvojnásobit. Takže myslete na to, nebo z 1,5 násobit. Myslete na to, že budeme dostávat kupony s dvojnásobkem a kupony s 1,5 násobkem. Nicméně, znovu opakuju, vyčerpejte ty kupony, které máte dnes v podstatě zadarmo, jo, které jsme dostali všichni. Dva kupony jsme dostali. Já už je mám vyčerpané. No. Takže to by bylo asi všechno pro dnešek. Já jsem to celé popsal už v minulém, tak jak jsem o tom mluvil, takže nechci úplně zdržovat. Tady možná nechám nějaké texty, no možná tohle je důležitý. Jo, víte co, taky je důležitý, ale to už jsem mluvil, znovu to připomenu. Zpátky se zkracuje na 5 měsíců, to je potřeba opravdu zavnímat. Takže ještě do pátka můžete investovat, dneska ještě můžete investovat, dneska do 11. hodiny, protože počítá se moskevský čas, to znamená do 10.59, můžete investovat s tím, že splátkový kalendář je desetiměsíční. Od zítřka, to znamená od 23.00, už všechny investice, kromě Inotransu, dítě a student a rychlý start, budou pětiměsíční splátky. No a co bych ještě zopakoval? No asi jsem to dneska všechno řekl. Já se moc omlouvám, že jsem trošku přetáhl. No a ještě taky potřeba si uvědomit, že pokud to bude mít jako dárek, tak je to platné 7 dní. Pokud budeme očekávat kupon za vlastní investici a za objem investicí ve struktuře, tak ten je platný 30 dní od datumu přijetí. Takže darovaný 7 dní, pokud to bude kupon za vlastní investici, tak 30 dní. Registrační kupon je platný 7 dní, to už známe z minula. No. Individuální investiční nabídky, na ty se to nestahuje. To jsou ty diskonty 150 a 600. To jsou dárky od pana Anatole Junického, jenom pro některé investory, připomínám. Pro ty nejstarší, služebně nejstarší investory. No, taky potřeba si uvědomit, pokud se dostanete do prodlení se splátkou, tak kupon se zruší. Takže se nám to neznásobí. Znásobí se nám to až s poslední splátkou, pokud všechny byly včas zaplacené. Tak. Já moc děkuju za pozornost. Podívám se, jestli nemám něco v chatu. Ano. Takže děkuju všem za trpělivost, děkuju všem za zájem. Moc jsem rád, když s vámi můžu aspoň takhle mluvit, aspoň si uvědomit, že mě vidíte, poslyšíte, že můžu sdělovat informace, novinky, že svoje nadšení můžu předávat dál, protože já jsem opravdu nadšený, já jsem nadšený už skoro 5 let a to nadšení se stupňuje, protože tak, jak nám ten projekt, jak se nám daří, jak ten projekt jde dopředu. Jo? Chci tady říct, že mnoho investorů říká, ono to dlouho trvá. Není to pravda, netrvá to dlouho. Ani osobní automobil, ani nový osobní automobil takhle rychle automobilka nevyvine, jako my jsme vyvinuli celý nový dopravní obor s těma všema potížema a tak dále, které jsem popisoval. Takže netrvá to dlouho, naopak můžeme být pyšní a šťastní z toho, že se ty kroky daří i přesto, že je tady pandemie koronaviru. Víte, že to
ochromilo celou planetu. Víte, že spousta společností prostě skončila. Víte, že se zastavily aktivity mnoha společností. Víte, že jsou další a další problémy zdravotně a tak dále. Jsou dneska mimochodem jsou problémy i s kádry. Prostě nejsou tak, jak si... To už je můj výklad, jo? Tak jak si lidi zvykli být doma, tak prostě zjistili, že to na to jde. A inženýři, ale hlavně lídři, prostě nejsou vedoucí kádři. Jo? Takže s tím se teďka potýkáme právě v Arabských Emirátech, kde se mimochodem v tom ideálním období prostě sjíždí celý svět. Jo? Prostě manažeři z celého světa vždycky směřovali do Emirátu, protože tam byly ty úžasné příležitosti pracovní a tam práce byla a velmi dobře a dobře placená. No a dneska je to tak, jak to je. Takže znovu, pokud přes tyhle všechny potíže, možná, že bych přišel na další nebo mohl jmenovat další, přes ty všechny potíže máme úžasné úspěchy za velmi, velmi krátký čas. Takže děkuju vám všem, přeju vám krásný večer a těším se na další setkání. Mějte se moc hezky.